se by během dne mělo být až oblačno, ojediněle s přehánkami nebo s bouřkami, a k večeru můžou být srážky ještě četnější. Nejnižší noční teploty 11 až 9, nejvyšší denní 24 až 26 stupňů Celsia. Radio City, více hudby, méně slov.
své city na úzdě. Puste je do světa. Pozvěte ji třeba na snídaní. Mohlo by z toho být i něco víc. Třeba si toho všimne. City do metra. Celá Praha v tom pojede s vámi. City procesující. Už brzy. Radio City. Keby som tak mohla vrátit ten čas, nedala